Tak přeji dobré dopoledne, pro někoho dobré ráno, záleží na vašich biologických rytmech. Máme za sebou první přednášku dnešního Open IT konference, aspoň v tom našem tematickém okruhu, a teď nás čeká přednáška, která se jmenuje Codefounding a je od pánů Pěra Šestáka a Matěje Vavřince. A já myslím, že to nebudu nějak zdržovat a rovnou bych jim předal slovo. Takže pánové, auditorium nebo internet váš. Díky, Ladislave. Já zdravím všechny posluchače a diváky konference OpenAL. Jsem rád, že se tu můžeme potkat alespoň takhle virtuálně. A my jsme si pro vás připravili přednášku z části technickou, z části biznisovou a doufám, že se nám to bude líbit. Bude dávat smysl a předávám alespoň nějakou hodnotu za těch 30 minut, co nás spolu čekají. Tak, zde je obsah naší prezentace. Nejdřív bychom vás krátce chtěli seznámit s tím vůbec, kdo jsme, proč jsme tady a co je cílem této přednášky. Následně si projdeme, jak jednoduše na validaci biznisového nápadu pomocí našeho vlastního produktu, který chystáme spustit, respektive otestovat, zvalidovat a následně případně zrealizovat. Tak. Co se týče nás, tak já jsem Piero, těší mě. Mně je 28 let. Nedostudoval jsem software inženýrství na ČVUT, primárně kvůli tomu, že se posledních 6 let vinu naplno podnikání. Momentálně řídím a spoluvlastním komunikační skupinu, která má pod sebou digitální agenturu, videoprodukci, PR agenturu, reklamní a vývojářský studio. Celkem máme přibližně 50 lidí. A po mém virtuálním boku je tu Matěj, se kterým jsem se poznal právě na vysoké škole, kterou on na rozdíl ode mě dostudoval a momentálně v našem dev studiu dělá šéfa vývoje. Tenhle projekt, konkrétně tedy jeho koncept, by ani nevznikl bez Denisy, která řešila celou jeho vizuální část, Mira, projekťáka, který to dá dokupy, Nikoli, která je zodpovědná za veškerý texty na webu, a Kuby, který řeší celou kreativu a strategii. Tímto jim chci poděkovat. Intro. Já musím říct, že mě opravdu baví vymýšlet nové projekty, testovat je, spouštět, rozvíjet, přidat a pak zase pokračovat dál s novými. A i za tak krátkou dobu, co podnikáme, se nám povedlo například prakticky stejným způsobem, jako teď řešíme, a jako si dnes i ukážeme, otestovat zájem o nový coworkingový prostor na Vinohradech, sehnat investory, spustit jej, naplnit a následně prodat majoritu firmy investiční skupině a úspěšně jim předat jeho vedení. Tenhle projekt někdo z vás zná, možná, jmenuje se to K10 Coworking a momentálně je součástí mezinárodní sítě Impact Hub. Zároveň se nám stává dost často, že v rámci našeho vývojářského studia nemáme naplněné kapacity úplně na 100%, a nebo případně se vždycky najdou nějaký prosté mezi prací. A je dobrý mít v zásobě vždy nějakou interní smysluplnou práci pro tým. Proto jsme se v létě vrhli do vymýšlení právě crowdfundingu a nyní bych vám je chtěli slavnostně představit. A zároveň jsme si říkali, že se věříme, že je to pro vás projekt relevantní a můžete se chtít stát jeho součástí, ale na druhou stranu jsme chtěli mít jistotu, že vám předáme i nějakou jinou hodnotu. A jakož mi Michal Stanke, tímto jej zdravím. A děkuji mu za to, že nás pozval na tuto konferenci. Říkal, že dostal feedback, že zde chybí i nějaká biznisová témata, primárně určená na to, jak začít. Tak i na samotném projektu, který stavíme, můžeme ukázat, jak si i vy můžete otestovat váš nápad. A nyní tedy k obecnějším informacím o tom, jak začít testovat, a které jsou přenositelné skrz vlastně veškerý nápady a projekty, které jsou právě teď na začátku. Tak. Co potřebujeme sami vědět. Vždy se dá v rámci spouštění nových projektů jít více do hloubky a prakticky neexistuje hranice toho, jak moc se promýšlet novou službu nebo produkt, než ji spustíte. Důležité je si říct, že čím pracnější a zdlouhavější příprava, tím je finančně náročnější. Zvyšuje se zároveň riziko toho, že vás někdo předběhne, Já jsem, jo,
Aha, to se omlouvám. Tak snad to natáčím. Ano, jste slyšet. Dobrá, dobrá. Super. A každopádně. Snad jsem teda slyšet celou dobu. Každopádně, kde jsem skončil? Jasně. Prostě důležité je si říct, že není důvod ztrácet na začátku čas. A zároveň tomu, kdy to trvá díl, se i oddaluje zjištění toho, jestli to někdo reálně koupí a nebo ne, což je prostě základní informace, kterou potřebujete u každého biznisu vědět. A proto si myslím, že je zásadní jít kůží na trh, co nejdřív je to možný. Ideálně vždy vymyslet levnější a jednodušší variantu toho, co máte v plánu, a nebo rovnou plnokrevnou, ale nabízenou pouze jako koncept. Co tedy potřebujeme vědět na úplný začátek nového projektu? Tak, já jsem tady zjednodušil takovou verzi Lean Canvasu, což je startupový schéma na vymýšlení a spouštění a validaci biznisu. Tak tohle je ještě taková jednodušší verze. Myslím si, že to je opravdu úplný minimum, co člověk musí na začátku připravit. Takže je to co, to znamená problém, který řešíme. Jak, naše navrhované řešení, komu, to jsou cílové skupiny, zákazníci, proč, to jsou důvody, proč se mají lidé stát právě vašimi zákazníky, kde, to jsou prodejní kanály. A když tohle budete vědět, tak budete mít minimální základ toho, abyste věděli, co, jak, komu, proč a kde budete prodávat. Tak, čeho chceme docílit? Základem validace podnikatelského nápadu je zjištění zájmu té nejzásadnější skupiny zákazníků. Sekundárně může být potřeba sehnat další partnery, kteří jsou nezbytní k úspěšnému chodu vašeho projektu. V případě například nás, to jsou právě vývojáři, v případě kadeřnictví, to budou další kadeřnice, kteří si pronajmou místo ve vašem salonu. A dále to může být i nějaký financování projektu pro jeho reální spuštění a upřímně není nic lepšího pro komunikaci s investory, než je první databáze klientů nebo potenciálních klientů a jasný zájem z trhu. Tak, jak tedy na to? Tohle je teda proces samotný, který může být, dá se říct, že je prakticky nekonečný, ale co zde popíšu, je opravdu úplně nutný základ, nějaký minimum. Tak, první část. Než sami začnete sepisovat základní informace o vašem projektu, je vždycky dobrý si nejdřív podívat na samotný trh, na konkurenci, která tam je, co, jak, kde už funguje, jaký to má úspěch. A pokud řešíte lokální biznis, tak je nejlepší se podívat na fungující a úspěšnou inspiraci zahraničí. Tak to fungují velmi úspěšně někteří podnikatelé v Česku a daří se jim to vlastně neustále opakovat. Příkladem může být Tomáš Šupr se Selmatem, Rohlíkem a tak dále. A zde taky zjistíte, jestli to, co máte v hlavě, dává předběžně v kombinaci s konkurenčním prostředím smysl a nebo ne. Druhá část, příprava vlastních interních podkladů. To vychází vlastně z toho předchozího slajdu a je vlastně potřeba si připravit vlastní podklady, které budou do budoucna sloužit jako takový super jednoduchý business plán, na který se budete obracet, až budete řešit, co dát na web, jak komunikovat a tak podobně. Název, doména, e-mail, logo, social media profily. Jo, pro lidi, kteří nejsou v digitálním prostředí jako doma, to může působit jako španělská vesnice, ale na druhou stranu upřímně v rámci Česka nebo i celého světa je plno schopných a na základě referencí ověřených jako freelancerů, kteří vám se vším pomohou a dokážou se vejít v rámci nějakého rozumného budžetu. A co se týče konkrétně těch jednotlivých bodů, tak příklad s názvem bych si opravdu nalámal hlavu, jelikož jsme na začátku, potřebujeme to otestovat, tak je dobrý vybrat ideálně alespoň nějak jako lokálně originální název, aby se takhle nejmenovala přímá konkurence a aby byl vyslovitelný, existovala k němu CZ doména a to vlastně stačí. Co se týče loga, tak bych ho zadal buď to jako designérovi, ale opravdu, aby si s tím jako nelámal hlavu, případně, případně to můžeme zadat jako teoreticky web generátor log. Důležité, aby to bylo vizuálně přitažlivý, ale opravdu žádná složitost zatím být nemusí.
Samozřejmě asi designový studia by mě teď nepochválili. Na druhou stranu, my teď neděláme značku, která by tady měla fungovat 5, 10, 20, 100 let, ale testujeme samotný nápad. A náš nepřítel jsou zbytečné náklady a samotný čas. A pokud se upřímně ověří myšlenka podniku jako životaschopná, tak je pravý čas dělat věci pořádně. Týče social media profilů, tak je dobrý zvolit na základě cílových skupin a prodatelnosti vašeho projektu na nich ty správné. Takže příkladem v rámci, například jako v rámci Instagramu, to bude mladší věková skupina, v rámci třeba LinkedInu, to asi může být více biznisově zaměřený projekt nebo služba a takhle se dá jako správně, jako správně jako vybírat a selektovat podle toho, jaká, nebo podle toho, jaké profily používá vaše cílovka. Tak, co se týče microsite, tak to je klíčový projekt celé kampaně, na ní bude směřována prakticky celá návštěvnost a je potřeba do ní vložit vše důležité z vašich interních podkladů. Co děláte, jakým způsobem, pro koho je to vhodné, to znamená nějaké určité persony nebo ukázky použití, zase záleží na složitosti vašeho projektu. A následně určitě důvody, takzvaná USPčka, Unique Selling Points nebo Proposition, proč by zrovna u vás měli utratit lidi peníze. A na konci webu a ideálně skrz tlačítka napříč webem by člověk měl objevit jasnou výzvu k akci. Typicky se bude jednat o jednoduchý kontaktní formulář, aby se zařadil do skupiny, které dáte vědět, jakmile budou nějaké novinky nebo projekt bude oficiálně spuštěný. Nebo se může jednat o předobjednávku daného produktu, vygenerování a zaplacení voucheru na budoucí využití, anebo jak to například řeší Tesla, tak zaplacení zálohy. Taky je dobrý dát do patičky například odkazy na social media nebo třeba vaše PR články, které o vás vyšly, abyste člověka, který se nerozhodl vlastně vyplnit ten kontaktní formulář z nějakého důvodu, dokázal odvést ještě někam dál, co je pořád v rámci toho vašeho biznisu nebo potenciálního biznisu. Web se dá vytvořit, no, jako takhle jednoduchý web se dá vytvořit v rámci už jako jednoduchých nástrojů, co tady jsou, typicky jako Wix, WordPress, Webflow. Samozřejmě všichni víme, že negenerují krásný kód, je to trochu jako bastl, ale my potřebujeme zase věc velmi jednoduchou a rychlou a vždycky potom, až zjistíme, že o to je opravdu reálně zájem, tak do toho můžeme reálně jako investovat větší peníze na dlouhodobější řešení. Co se týče kampaně, ta samotná může klidně běžet jako v televizi a v offlineu, ale je dobrý si říci, že chceme využít budget co nejefektivněji a k tomu slouží právě online prostředí. Ideální je mix různých platform, na kterých bude kampaň běžet, bude se testovat a následně optimalizovat a vybírat ty nejlépe fungující kanály. Dobrý způsob, jak se zviditelnit, je i zveřejnění tiskové zprávy nebo rozhovoru v rámci relevantního online magazínu, který může jednorázově zvýšit vaši návštěvnost. A například diskuze pod článkem je vlastně dobrá verze toho, jak zjistit realitu a jak se na to vlastně tváří trh. Tak, poslední část je vyhodnocení. To znamená, že na základě předem stanovených cílů a případného feedbacku si upřímně říci, jestli dává smysl do projektu dále dávat svůj čas, energii a peníze, a nebo naopak ne. Tak. Tohle bylo vlastně všechno v rámci rychlokurzu na validaci biznisu. A nyní vám to ukážeme na našem projektu crowdfundingu. A na vysvětlování problému to je Matěj. A tímhle mu předávám slovo. Tak já zdravím všechny v naší virtuální přednáškové místnosti. Jsem rád, že tu můžu být s vámi a jdeme na to. Problém, který jsme v rámci agentury řešili, byl vlastně dvojího charakteru. Z jedné strany jsme měli několik malých problémů nebo nápadů na projekty, které jsme nebyli schopni zrealizovat, protože jejich výsledná hodnota byla mnohonásobně menší než peníze, které bychom do toho investovali. Projekty byly primárně určené pro řešení našich problémů a proto ani nebylo cílem je následně jakkoliv zmonetizovat. Příkladem může být napojení nástroje pro správu kapacit týmů na kalendář. Zároveň je často nejisté, že o výsledný produkt bude zájem a že se investice vrátí. Z druhé strany náš vývojový tým měl určitá hluchá místa a hledali jsme zajímavé a krátkodobé projekty, které by nám tyto místa vyplnily. A využili jsme tak naplno naše kapacity. Plus vlastně to samé jsme řešili nejen v rámci svých pracovních, ale i osobních životů, kdy každý z nás měl spoustu nápadů na užitečné aplikace nebo nástroje, které by nám usnadnily život,
ale už jsme neměli čas ani peníze na to je zrealizovat. Na trhu již existují desítky funkčních crowdfundingových platform, které jsou ale zaměřeny na jiný typ financování než malých projektů bez monetizace. Jmenovitě ty typy crowdfundingu jsou peer-to-peer půjčování, které je podobné klasickým bankovním půjčkám s tím rozdílem, že si půjčujete peníze od více subjektů. Kapitálový crowdfunding, kdy si vlastně více subjektů kupuje podíl ve firmě, podobně jako pomocí akcí. A crowdfunding založený na odměnách, který je asi nejznámější, kdy každý přispěvatel obdrží nefinanční odměnu pro zafinancování projektu. Příkladem může být známý Kickstarter. Neexistuje ale nic na sdílení nákladů jednoduchých a menších software projektů, které řeší nějaký konkrétní problém specifické skupiny lidí. Tím přecházíme k naší hlavní motivaci pro projekt crowdfunding, která by se dala shrnout tak, že nám chybí platforma, kam bychom tyto malá vylepšení mohli vložit, složit se na jejich vytvoření, anebo najít nová, nám dosud neznámá, která zlepší svět kolem nás. Zde jsou typové příklady některých problémů nebo projektů, které v současné době není možno jednoduše zrealizovat bez nějaké počáteční investice s nejistou návratností. Jedná se například o plugin do prohlížeče, napojení chytrých hodinek na inteligentní domácnost, modulu do WordPressu, propojení e-commerce systému a dopravce, digitalizace karetní hry nebo nějaké aplikace pro velmi úzkou skupinu lidí. Nic z těchto projektů nedává smysl dávat na Kickstarter nebo kvůli tomu zakládat nový startup a schánět na něj investice. Ale, a to je důležité, i tak každý z nich může si najít stovky nebo tisíce spokojených uživatelů po celém světě, kterým něco takového právě teď chybí. A tím se dostáváme k našemu řešení projektu crowdfunding. Koncept je založený na ověřeném způsobu financování projektu, jak už bylo zmíněno, takzvaném crowdfundingu. Koncept toho samotného crowdfundingu je natolik obecný, že by se dal aplikovat podle našeho názoru i na vznik menších softwarových projektů, kde nedává smysl vytvářet celý startup nebo business. Princip je naprosto stejný a tady více lidí sdílí náklady na vývoj konkrétního softwarového produktu. Tento způsob vývoje má několik hlavních výhod. Výhoda, která je na první pohled zřejmá, vzhledem k tomu, že se jedná o crowdfunding, je to, že není třeba jedné velké investice, ale více dílčích, menších investic, které dohromady pokryjí celý vývoj. Pak určitě znáte to, že dostanete nějaký nápad na jakoukoliv aplikaci nebo software, který by vám usnadnil život, ale už nemáte čas ani peníze na to, aby se váš nápad zrealizoval. V rámci crowdfundingu stačí nápad vložit do systému a potom už pouze sledovat, jak se nápad stane populární, získá backery, vybere se na něj dostatek peněz a potom se zrealizuje. Tím souvisí další výhoda a to, že si možná ani nejste jistí, jestli váš nápad je životaschopný nebo je o něj zájem. Díky crowdfundingu to snadno zjistíte, protože vložení nápadu vás nic nestojí a ověření nápadu probíhá automaticky pomocí zájmu a příspěvků uživatelů. Poslední výhoda našeho řešení je to, že všichni dodavatelé budou muset projít nějakým procesem otestování, kde dostanou prvotní testovací zadání uspůsobené jejich vývojovému stacku a při úspěšném splnění budou následně zapojeni do platformy. Zároveň bude existovat systém hodnocení od uživatelů, takže bude zajištěna přirozená konkurence mezi jednotlivými dodavateli a snaha o co nejlepší finální dodávku. Na tomto slajdu je znázorněn zjednodušený průchod samotného nápadu platformou. Životní cyklus nápadu až po realizaci je zjednodušeně rozdělen na 4 části. V první zelené části se z obecného nápadu stává velmi konkrétní zadání s danou cenou pro vybraného dodavatele. Na začátku přijdete s nápadem a vložíte ho do platformy. V další fázi vám dodavatelé, kteří mají o nápad zájem, pošlou doplňující dotazy.
Poté, co na otázky zodpovíte, tak budou mít dodavatelé určený čas na vytvoření nabídky. A v poslední fázi vyberete dodavatele, který bude zakázku realizovat. V další části, označené modrou barvou, se váš nápad začíná zobrazovat na platformě a každý návštěvník si může projekt prohlédnout a rozhodnout se, jestli přispěje na jeho vznik. Tato fáze je již jistě dobře známá všem uživatelům klasických crowdfundingových serverů. Předposlední růžové fázi je projekt již zafinancovaný, tedy vybralo se alespoň tolik peněz na zaplacení vybraného dodavatele a na projektu se začíná pracovat podle předem domluveného harmonogramu v první fázi. A konečně v poslední fázi je projekt hotový a distribuuje se všem backerům neboli uživatelům, kteří na projekt přispěli. To je ode mě v tuto chvíli vše a předávám zpět slovo Pierovi, který vám řekne další informace o finanční stránce našeho projektu a dalších plánech. Díky moc, Matěj. Co se týče té finanční stránky projektu nebo business model, tak my zatím nemáme spočítané konkrétní čísla, to by byly stejně odhady, ale minimálně máme rozmyšlené cílové skupiny, trhy a také mechanizmy financování a přímo samotné platformy. Jedná se tedy o C2C, nebo primárně se jedná o C2C crowdfunding. Bude to tedy cílit na koncové uživatele, kteří si vzájemně podporují nápady a věci ze života, které jim nyní chybí a jednoduše je mohou nechat vlastně vzniknout. Sekundárně se takhle dají validovat i nápady nebo sdílet náklady mezi firmami. To znamená, je tam určitý možný přechod skrz B2C až po B2B. Po úspěšném otestování konceptu projektu, což vlastně teď bude následovat, bude nutná počáteční investice do vývoje celé platformy, marketingu a rozšíření k široké veřejnosti. Dá se teda říct, že se bude jednat o startup a teoreticky teda zde bude nutné zrealizovat několik kol investic, jelikož platforma bude mít break-even, což znamená vlastně bod zvratu nebo hospodaření s nulovým ziskem a nikoliv se ztrátou, až po určité fázi růstu, jelikož její business model je založen na menších transakcích v rámci platformy a těch musí být vlastně relativně velké množství, aby pokryly samotné náklady. No a jelikož se jedná o čistě software, tak není nutné řešit logistiku a problémy, které vznikají při dodávání offline produktů. Tím pádem můžeme a vlastně kvůli nutnému objemu transakcí i musíme cílit a rovnou platformu stavět jako vlastně globálního hráče. Tak. Plán. Já jsem tu vzal vlastně stejný postup, který jsem ukazoval v rámci strategie validace a jenom jsem už naznačil, jaký části máme hotový. Upřímně, my jsme microsite spustili včera večer, takže vlastně až na social media profily a e-mail, který ještě nemáme spuštěný, to máme ready. Nyní nám to přesměrovává kontaktní formulář do osobního z e-mailu. A každopádně hned potom začneme připravovat anglickou verzi stránek a samotnou kampaň. A to, že tu už teď jsme a říkáme vám o tom, je vlastně součástí validace. Takže jak se tak říká, inception. No a tohle už bylo za nás takhle všechno. My jsme chtěli, aby jsme měli nějaký prostor na to si o těch věcech pobavit. Takže za nás takhle všechno. Doufám, že jsme vše důležitý řekli. Případně v následujících teda 7 minutách se to ještě řekne. My budeme rádi za jakýkoliv feedback na náš projekt. Případně se ptejte na cokoliv vás v rámci této oblasti zajímá. Jak co se týče crowdfundingu, tak i validace business nápadů. Díky moc. Díky. No, tak teď to bude zajímavý, jestli já zkusím pustit mikrofony pro všechny. Jinak časově jsme na tom tak, že ono to trošku mate, asi v tom rozvrhu máme čas do 3/4, tam je pak prvníka na předání žezla pro další skupinu. Aha, super, no tak paráda. Tak má takže máte času víc, než jste doufali, ale některým ani tohle z toho vědomí, že už to rovníky mi nestačilo. Vteřinku, já to tadyhle zkusím povolit sdílení zvukového mikrofonu.
Takže zkusme živě, mohlo by to už teďka začít fungovat pro všechny, takže kdo je připraven se na něco zeptat, tak zkus někdo první, uvidím, jak nám to bude fungovat. Jinak teda odpověď Mirkovi v public chatu, jestli máme někde odkaz, tak Piero už ho poslal do chatu, anebo na prvním slajdu a posledním slajdu máme odkazy na codefunding.io. Já se asi dovolím někoho vyzvat z pléna, jestli jsou schopni mluvit třeba i Jardu Řezníka nebo Honzu Mareše, jak jsme na tom, funguje vám teďka mikrofon? Ahoj, slyšíte mě? Ano. Slyšíme výborně, takže tak perfektně to nám funguje. Tak si musíte kliknout na ikonku dole uprostřed je sluchátka a přepnout se na mikrofon a pak můžete mluvit stejně jako přednášející. Jo, děkuju za ten komentář, je to trošičku matoucí, tady tohleto vládání, že to vypadá jenom jako sluchátka, ale ono je to vlastně zapnutí si zvuku taky. Takže minimalizace, která to možná trošku zkomplikovala to rozhraní. No. Já snad k tomu zeptám, počítáte tady s tím, že je to určený vyloženě pro jednotlivce, anebo se počítá i se vstupem organizací? No, dobrá otázka, díky za ní. No, ta konkurence aktuálně je taková, že pro ty firmy samotné jako existuje úplně jako nepřeberné množství jako crowdfundingových platform, kde můžou vybírat třeba, jak jsme to už říkali, i peníze pro jak pro své nové produkty, tak i v rámci nějakých jako equity, to znamená v rámci nějakých jako podílů v jejich firmách a dostat takhle peníze jako na rozvoj samotných firm. Takže my se tomuhle chceme určitě vyhranit. Primárně by to mělo být určený pro jednotlivce, kteří prostě řeší nějaký své jako osobní menší věci, na které by normálně prostě jako neutratili $1,000 za to, že by si trochu zlepšili život, ale že by prostě se našlo 1,000 lidí, který každý dají dolar. Ale samozřejmě ta platforma je jako univerzální a otevřená, takže tam může klidně dát firma, která potřebuje prostě vyvinout nějaký konkrétní plugin, který neexistuje, dá se zadat požadavek a může prostě najít dalších jako 20 firm po světě, které budou řešit stejný problém, přispějou na to a vlastně se takhle sníží náklady na tu samotnou realizaci. Takže to, abych odpověděl zjednodušeně, je to jak pro koncové uživatele, jako zákazníky, tak i vlastně pro firmy. A mělo by to být primárně na to sdílení vlastně těch nákladů a společných projektů. Děkuju. Tak nevím, jestli ostatní bojují s mikrofonem, nebo dotazy nejsou. Případně určitě to můžete se zeptat rovnou do public chatu, pokud nechcete mluvit. To je úplně v pohodě, my na to i tak rádi zodpovíme, co můžeme. Jo, tak to je dobrá poznámka, samozřejmě pokud komu vadí to nahrávání, nechce být potom slyšet na záznamu, tak je to řešení. Snad se ještě takhle zeptám, umím si představit, tady postupem času vznikne velké množství těch nápadů, co by se mohlo realizovat. Upřímně řečeno na to myslím z pohledu spolku otevřených měst, který má desítky věcí, které by se hodilo udělat, ale chybí na to buď kapacity a vlastně asi to je to hlavní, ty kapacity. Ale chtěl jsem tu říct, že jak se to nazhromáždí moc, tak co se s tím bude dít dál? Spadne to někam do nevítaného prostoru, anebo to bude vidět a pak trošku hrozí znepřehlednění toho, co je vlastně aktuální?
Tak jestli jste přemýšleli o téhle fázi toho, jak to prezentovat navenek. Tohle je určitě jako problém, který nastane, pokud se nám to povede zajistit a bude to úspěšný, protože teď samozřejmě máme jako primární věc k řešení to, aby jsme zjistili, že opravdu to lidi mají zájem, že by to někdo chtěl používat, ale jakmile zjistíme, že ano, tak budeme muset řešit celou jako logiku té platformy hodně do detailu. A tohle je jedna z věcí, kterou se mě ptalo už víc lidí, protože pokud těch projektů přesně budou třeba desítky nebo stovky najednou paralelně, tak se tím podle mě nějakým inteligentním generováním třeba tagů nebo nějakých jako množin, které budou pospojované dohromady, že to můžou být třeba nějaké pluginy, může to být jako rozdělený na C2C, B2B a tak dále, tak se to s tím jako dá pracovat, ale jakmile to budou jako tisíce, tak samozřejmě tam hrozí to, že to prostě bude úplně, že to bude úplnej jako bordel a vlastně se v tom nebude dát vůbec vyzdat. A my jsme o tom přemýšleli tak, že tohle může mít jako tři řešení, že buď to opravdu úplně jako demokraticky prostě necháme být na pospas, že prostě je to volná platforma, to znamená, je to na těch lidech, jak vlastně na těch uživatelích, jak to budou používat. To je první věc, ale tam opravdu hrozí to, že to tam bude prostě úplný mraky. Druhá věc je, že bychom nějakým způsobem měli nějakou ještě fázi předtím, kde bychom měli buď nějakou jako komisi, která by to ohodnotila, jestli ten nápad tam dává smysl dát nebo ne. A nebo bychom měli prostě jako dá se říct jako hlasování ještě předtím, než by se tam vkládal ten nápad mezi uživatele třeba na našich jako social media profilech. No a třetí varianta je, že budeme mít jako nějaký základní jako nějaký jako témata nebo jako nějaký jako kategorie a pak bychom prostě měli ještě jednu, kde bude zbytek, no, že prostě kdyby člověk se tam opravdu chtěl tím jako prohledávat, tak aby tam našel vždycky všechno, ale že prostě budeme jako zviditelňovat ty jakoby nejzásadnější. Ale zase ta je otázka, co vlastně znamená ta nejzásadnější nebo ta nejlepší. Takže já bych úplně nechtěl, aby jsme se dostali do fáze, že my jako to určujeme a definujeme to, co bude mít úspěch a co ne. A na druhou stranu jsme si vědomi toho, že bychom se mohli jednoduše, pokud bychom nedokázali jako dobře vymyslet filtrování a kategorizaci, se dostat do situace, že prostě tu celou platformu jako vlastně jako znepřehledníme a zaplníme jako balastem, ne, ale prostě jako daty, které prostě nebudou mít využití. Já děkuju, tak uvidíme, co ostatní. Jestli vybojovali zápas s prostředím, případně s tím, jestli mají dotaz, který by chtěli položit. Jenom jsem si chtěl to teda teď, když jsem to začal nahrát až postupně, takže budeme mít prezentaci trochu ustříhlou, jo? Já jsem odklikával nahrávání ještě před začátkem, tak doufám, že to je v pořádku. Super, OK, dobrá. Ještě na chatu nám píše Martin, tak uvidíme, jestli to je dotaz, nebo co z toho bude. Jasně, máme tady dotaz od Martina, jaké máte rozmyšlenou fázi přechodu z nápadu do projektu z firmy a monetizaci nápadu. Přechodu z nápadu do projektu firmy, jasně.
Otázka teda, jestli teda to má být ta fáze jako toho našeho nápadu do projektu, jakože toho crowdfundingu, anebo jestli teda otázka zní jako na ty projekty, co budou přímo v tom crowdfundingu. To ještě jenom, abych odpověděl správně. Na ty projekty, jasně. OK. No tak tuhle tu část máme namyšlenou tak, že bychom vlastně chtěli využít našich jako interních jako zdrojů, co máme, což je vlastně vývojový tým a nějaký množina technologických projekťáků. To znamená, že vlastně z nápadu, který nám přijde od nějakého uživatele, typicky prostě jakože prostě má nějaký, dejme tomu, problém v rámci prohlížeče, který by chtěl vyřešit pomocí nějakého pluginu, nechci být úplně konkrétní, ale prostě něco řeší, tak my bychom mu chtěli prostě s pomocí našeho jako technologického jako dozoru dostat ten jeho nápad na úroveň zadání pro vývářský studio nebo pro výváře a těm bychom vlastně potom posílali konkrétní zadání. Ty výváře chceme mít v rámci naší platformy nějakým způsobem ověřený jako dodavatele, ty by to nacenili. Potom, co to nacení, tak se vybere vlastně dodavatel, který by to měl teoreticky realizovat a následně se vlastně dá ten nápad, jak jako jeho ta hlavní myšlenka, tak i konkrétní jako specifikace společně s tím, kdo by to měl vyvíjet, za jaký peníze a za jakou dobu se vlastně to vloží jako nový projekt na náš server a následně je ta část toho, kdy vlastně se vybírají peníze od lidí, případně od firem na to spuštění nebo na tu jako vlastně realizaci. To znamená, když příklad může to být prostě nějaký plugin za $1,000, tak vlastně potřebujeme 100 lidí, kteří dají $10, jakmile se najdou, oni to zaplatí, tak se přejde do fáze realizace a následně to máme a následně vlastně se ta věc vyvine a pošle těm lidem, kteří o to projeli zájem. A zároveň si hrajeme i počítáme zatím s tím, že teda to není tak, že by se z toho vytvářely jednotlivé firmy, ale mělo by to být opravdu jen to, že má někdo nějaký problém, my ho dospecifikujeme, zjistíme cenu a dodání, pak ho necháme naší platformě jako buď úspěšně jakoby vlastně složit na něj kapitál nebo vlastně nějaký ty náklady, anebo se bohužel na něj nevyberou peníze. A jakmile se vyberou, tak se zrealizuje, pošle těm lidem. A s čím si hrajeme my, že bychom potom měli ještě nějakou část webu nebo té platformy, kde budou ty úspěšně založené projekty a ty by si lidi mohli nakupovat jako na takovém jako online e-shopu. A tam počítáme, že by vlastně pořád by odcházely nějaký peníze. Nám jako transakce, zároveň tomu člověku, co to vymyslel a zároveň i tomu dodavateli, který to vyvinul. Ale nechceme to zase úplně jako byrokratizovat, takže by to pořád zůstalo v rámci naší platformy a v rámci jako našeho nějakého managementu, ale jenom prostě ty lidi, kteří by měli velmi úspěšný projekt, který by se i nadále prodával, tak by za něj dostávali peníze jako na svůj účet. Takže to je otázka toho. Takže ještě tady Martin se ptal, jestli ty participanti třeba různě ze světa se pak spojí do společného startupu, tak naše jako myšlenka je, že zatím to tak nemáme v plánu, protože ta myšlenka zatím je, že se bude jednat o projekty, které budou stát třeba stovky, jako nižší tisíce dolarů a zatím vlastně není úplně nutné jako vlastně vytvářet na každý projekt firmu. Ale počítáme s tím, že by tam nějakým způsobem dělení toho zisku z těch příjmů bylo i nadále. To znamená, že by to byla jako vlastně virtuální jako firma v rámci naší platformy. Takže tak snad jsem odpověděl Martinovi. Marbu se ptá, jestli řešíme i údržbu dokončovaného projektu. Například u toho pluginu se dá prohlížeče, bude potřeba držet krok s měnícím se API. To je možná otázka na Matěje. Tak
To se přiznám, že už tady podle mě zacházíme do jako velmi jako teoretických rovin, protože tyhle ty věci samozřejmě bude třeba určitě nějak řešit a budeme muset to v rámci té platformy mít nějak namyšlené, ale v tuhle chvíli, jak už říkal Piero, tak u těch úspěšných projektů samozřejmě ty peníze budou vlastně se dál vybírat v rámci toho stahování nebo kupování toho projektu, takže tam budou i nějaké finance, které by se pak daly využít na údržbu, ale takhle dopředu vlastně to namyšlené ještě asi nemáme a bude to třeba všechny tyhle ty problémy, o nich víme a bude třeba vlastně v rámci toho spuštění a vytvoření ty platformy tohle všechno nějakým způsobem namyslet a vyřešit to tak, aby vlastně tam tyhle ty problémy nevznikaly, že se vám vyberou peníze na nějaký plugin a za rok vlastně bude nepoužitelný, protože se mezi tím změní ten samotný systém, do kterého ten plugin je. Takže určitě dobrý dotaz a máme to v jednom z našich věcí, které je třeba vyřešit v rámci spuštění. Já nevím, Piero, jestli ty už to třeba nemáš vymyšlený, tohleto, ale předpokládám, že asi ne. Nemám, ale je to rozhodně věc, kterou musíme potom rozhodnout, protože je to věc, která bude relevantní. Takže otázka, jestli třeba rovnou neskládat vlastně třeba víc peněz, které budou na údržbu na následující rok, dva, pět let, anebo to právě hradit i z těch dalších příjmů, které budou potom samotným jako beknutí toho projektu za ty základní náklady. Dá se to řešit více způsoby a je to rozhodně věc, která je jako důležitá, aby jsme domysleli. Díky moc za připomenutí. Ještě se tady napíšu jednou. Jo, takhle máme už jenom 5 minut. Máme tam ještě nějakou... Jo, jasně. Děkujeme za dotaz. Asi takhle bych řekl, že všechno, pokud není další dotaz. Každopádně já jsem moc rád, že jste se zeptali, jsme mohli odpovědět, že jsme dostali čas tady v rámci konference. A opravdu, pokud máte zájem se do našeho projektu zapojit v jakýkoliv rovině, tak se podívejte na náš web. Je to codefunding.io a vyplňte formulář na konci jeho stránky a my se s vámi spojíme a budeme rádi za jakýkoliv feedback a užijte si další přednášky a hezký víkend. Hezký víkend všem, díky. Takže já za organizační tým taky děkuju. Už v tuhle chvíli vidím, že bych tam měl co zadat, protože už v první přednášce jsem tu zmínil mou oblíbenou komunikační platformu Matrix, kde hlavní klient se jmenuje Element a tam chybí tlačítko pro vkládání hypertextových odkazů do chatu a to by se mi tam hrozně líbilo, takže už teďka vím, co bych tam do té platformy zadával, jak za sebe, tak třeba za spolek těch otevřených měst. Takže děkuju a dáme se 4-hodinkovou pauzu, budeme pokračovat další přednáškou na téma GISovského a tam se něco dovíme, jak to řešit v Praze. Mějte se, hezké dopoledne všem.